Krásný den, jogíni. Vítám vás u Vinyasa jogy, u Balance Flow, kterou si dneska začneme v leži na zádech s pokrčenými koleny. Takže se pomaličku polož na zem a polož si ruce na své břicho. Zavři oči a začni pozorovat jenom svůj dech. Pojď se zhluboka nadechnout do svého břicha, zhluboka vydechni. A ještě to zopakuj, spoj se pozorností se svým dechem. Hluboký nádech, hluboký výdech. Pak si zvedni ruce do pozice svícnu a začni pouštět svá kolena z jedné strany na druhou v rytmu dechu. Pojď přidat také pohyb své hlavy, otáčej ji na druhou stranu než svá kolena. Jemné rotace pro tvoji páteř. Ještě naposledy. Pak si v nádechu přitáhni kolena k sobě. Ve výdechu zvedni hlavu ke svým kolenům. Nádech uvolni, pomaličku zase hlavu dolů. Chytni si kolena a začni kroužit koleny u sebe na jednu stranu. Propoj tento pohyb se svým dechem. Ještě jeden kroužek. A pak si změň směr, pojď ještě zakroužit obráceně. Vnímej svá záda, jak ti je tento pohyb příjemný. Tak pojďme naposledy, dokončíme. A pak se chytni ze spoda za svá podkolení a zhoupni se nádech nahoru a výdech zpátky na podložku. Nádech vzhůru, výdech dozadu kulatě. Ještě 2. Naposledy. A zkus se zvednout až do dřepu. Dlaně na podložku před sebe, jíždě vzhůru, přejdi do hlubokého předklonu, pokrč hodně svá kolena. A přitáhni se k nohám, vyvěs se, chyť se rukama za své lokty a jenom se pohoupej doprava doleva. Pojďme dokončit na středu. Nádech, přejdi do rovného předklonu, rovná záda a s výdechem znovu zpět do toho hlubokého. Nádech, rovná záda, výdech kulatá. Naposledy prostřídej předklony, nádech rovně a výdech Uttanasana. Čekají nás rotace, levá ruka na zem, nádech pravá nahoru, dívej se za rukou, propínej, pravé koleno, naposledy nádech a pak přejdi zase zpátky do hlubokého předklonu, obě kolena pokrčená, jdeme druhá strana, nádech. Propínáme levé koleno, dívej se za rukou. Naposledy si nadechni zhluboka a výdech dolů. Pojďme pomaličku nádech do dřepu, pojď na špičky a ruce protahuj před sebe, záda rovná. Výdech Uttanasana, ruce nad hlavu, propleť si prsty. A ještě to zopakujme. Nádech pomaličku vědomě dřep, jsme na špičkách. Výdech, hluboký předklon. Krásně plynule ještě zopakuj v rytmu svého dechu. A teď už si pojď dát ruce před sebe a odkroč dozadu do psa hlavou dolů. A pojďme toho psa rozchodit, rozhýbej nohy, střídavě pokrč jedno, pak druhé koleno, udělej jakýkoliv pohyb tady potřebuješ. Tak ještě si prodýchni a propojíme pohyb našich nohou. Nádech, pojď na vysoké špičky, hodně pokrč kolena a s výdechem protahuj, zkus dotlačit paty k zemi. Nádech špičky a výdech paty. Ještě jednou, záda pořád rovná. Tak
pojďme do jiné pozice. Nádech kočka, pokládej kolena, drž střed a prohni se v zádech. A pak výdech vrať zpět do psa hlavou dolů. Nádech kolena na zem, pozice kočky, prohýbáme se ramena dozadu a výdech pes hlavou dolů. Ještě jednou. Pojďme si dokončit nádech kočka a výdech pozice dítěte. Na chviličku odpočiň. A budeme se zvedat na všechny 4. Pojď si dát dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. A pak zvedej nádech. Pravou nohu za sebe protáhni do dálky do špičky a pomaličku přidávej křížem levou ruku. Důležité je vytahovat se do dálky, aktivní střed. A nyní polož jenom tu levou ruku a pojď zkusit zvednout pravou. Lehce přines váhu doleva. Soustřeď se na to, co děláš. Krásně vědomý pohyb pozice. Naposledy nádech a už pojďme uvolnit. Polož jenom ruku. Zkus velmi pomaličku přenést tu zadní protaženou pravou nohu vpřed, aniž bychom se dotýkali rukama podložky. Tak nožka před sebe a pusť pánev dolů. Pozice Anjaneyasany. Nádech, pojďme vynést ruce nahoru, půjdeme do pozice svícnu a s výdechem do poloviční Hanumanásány, pozice polovičního provazu, ruce za sebe. Pořád jsme rukama ve vzduchu, propojíme to ještě znovu, nádech Anjaneyasana, ruce svícen. A výdech, hluboký předklon k noze, protahujeme ji a ruce posílej dozadu. Ještě jednou, nádech vpřed a výdech dozadu. Chviličku tady zůstaneme, uvolni ruce k zemi a zkus se uvolnit blížeji k té své pravé noze. Hluboký nádech dozad, výdech. A pak zkus jenom změnit chodidlo do pozice flexu, palec nahoru a ještě znovu. Přitahuj se k noze, prodýchni si to. A pak se vrať dopředu, zadní nohu na prsty, odraž se od ní, od té zadní a přejdi do bojovníka 3. Jak ti tělo dovolí, zvedej ruce před svůj hrudník do namaskáry, můžeš se i dotýkat podložky a pak pokrč přední nohu v koleni, tu stojnou a vynáši levé koleno nahoru. Prodluž se ve své páteři, odlačuj se od toho pravého chodidla a přejdi do vrkšásány, pozice stromu. Buď to nárt, na stehenní sval, anebo si dej chodidlo na vnitřní stranu, kamkoliv, na stehenní sval, na lýtkový sval. Sklidněme tady dech, opět záměr prodloužené páteře, vytažení nahoru. Můžeš zkusit zavřít oči. A pak uvolni ruce, nový nádech, srovnej si nohy na šířku boku, vynes ruce nahoru do záklonu. A s výdechem přejdi dolů do dřepu, do malásány. Vytoč palce nohou ven, ruce na maskára a lokty směrem do podkolení. Lečku se tady uzemníme, vnímej spojení chodidel s tou podložkou. Hluboký dech do břicha. Tak, pojďme si přejít do hlubokého předklonu. Přes vinyásu nás bude čekat druhá strana celé té balanční flow. Dej si dlaně před sebe na podložku a odkroč nohama dozadu do pozice prkna. Zpevnit celé tělo, aktivní střed. Ještě si zůstaň nádech. Ve výdechu přejdi čaturangou pomaličku dolů, pokrčené lokty u těla. Nádech pes hlavou vzhůru a výdech pes hlavou dolů.
Ještě prodýchni psa, můžeš klidně vydechnout ústy. Pojď si sestoupit opět do kočky a na chviličku do pozice dítěte. Nech odpočinout své paže. Zaměř se na to, jak se cítíš teď a tady. Pojďme zpátky na kolena do pozice kočky, srovnej si opory. A pak v nádechu zvedej levou nohu za sebe, protáhni do dálky a přidávej k ní pravou ruku. Aktivní břicho, hluboký dech. Naposledy nadechněme a pak pouštěj jenom tu pravou ruku dolů. Zkusíme si tu těžší stranu, takže levá ruka pomaličku vědomně, celé tělo krásně zpevněné. Váha jemně doprava. A už pojďme zase pomalu dolů, noha ale zůstává nahoře. Aniž bychom si příliš pomáhali rukama, zkus ji protáhnout před sebe, trošku si pohrajeme s rovnováhou. Polož chodidlo a pusť pánev dolů. Nádech vnes ruce nahoru, pozice svícnu v Anjaneyasaně. A výdech proti pozice, protáhni tu přední nohu, pojď do předklonu a rukama dozadu. Nádech znovu vpřed, pánev dolů, ruce svícen. A výdech, hluboký předklon k noze, pomaličku plynulé ruce protažené do dálky za sebe. Ještě jednou. Tak zůstaneme chviličku zde, polož si ruce na podložku a prodýchni si dozad. Vnímej, co protahuješ. Poté změňme jenom postavení chodidla, nový nádech, chodidlo do pozice flexu a znovu výdech, prohlub předklon. Nový nádech, půjdeme zpátky dopředu k levé noze, zadní nožka na prsty, pojďme se od ní odrazit do bojovníka 3. Pomalu zkus ruce přenést před hrudník, pokud ti to tělo nedovolí, určitě se můžeš přidržet podložky před sebou. A budeme vynášet tu zadní pravou nožku, koleno, pomalu nahoru, prodluž se v páteři. Ještě nádech, výdech a pak přejdi do pozice stromu. Zase máš více možností, buď to nárt na stehní sval, anebo si vlož chodidlo na vnitřní stranu stehna. Ruce před hrudník. Koncentrace na jedno místo, jeden bod před tebou, anebo můžeš zkusit zavřít svoje oči. A budeme pomaličku dokončovat. Nádech, výdech. Pojď uvolňovat ruce, pravou nohou na zem. Nohy na šířku pánve, nádech, záklon. Výdech, hluboký předklon, Uttanasana. Tak čeká nás ještě jedna vinyasa, dynamický přechod. Pojďme si do planku, jedna druhá noha dozadu. Zpevnit celé tělo, dlaně pod ramena. Ještě nádech, zůstaň. A ve výdechu pojď pomaličku k zemi. Lokty drž u těla. Nádech bez hlavou vzhůru. A výdech bez hlavou dolů. Srovnej se v psovi. Hluboký dech, klidně výdech skrze ústa. A nás tady bude čekat ještě jedna balanční pozice na rukou. Pomaličku si dojdi rukama k nohám. Čeká nás pozice vrány.
Tedy nožky si dej úplně k sobě, pojďme na špičky a ruce si dej na šířku ramenou před sebe. Dívám se před ruce, pojď si kolena zabořit do svých paží a pomalu zvedej nohy. Klidně zkus jenom jednu nohu, pak druhou. Každý dle svých možností. A už pojďme pomaličku zpátky. Polož nohy do pozice malásány, zase palce, kolena šikmo do stran. A zase sklidněme dech. Dopři si hluboký dech do svého břicha. Nádech, výdech. Pak se posaď, dej si ruce za sebe, jakýkoliv libovolný set. Klidně takto pozice padmásány, poloviční varianta. A nebo klidně set na patách, nebo sukhásána. Zavři oči, narovnej záda. A jenom nechme poslední minutku, 2 sklidnit svůj mysl, svůj dech. Na chviličku jenom pozoruj, jak ti je v těle. Jak se cítíš po naší dnešní praxi. A to už je úplný závěr naší dnešní praxe. Pojď ještě jeden společný hluboký nádech, ruce nahoru. Výdech si polož, ruce na třetí oko mezi obočí. Nádechni zde. A pak si je polož k ústům a k srdci. Namaste. Moc děkuji za tvoji pozornost.